Takže ahoj, já jsem Bezden a já tě vydám u mého dalšího videa a dneska se zahráme hru s názvem Nebulous. Už jsem to tady hrál. A zkusíme to tady trochu pokylit. Je to skoro stejný jak Agar, ale zcela jiný. Oh, nice, dík. Tak pojď na mě dál normálně. Tak už tě s ním, už tě s ním! Ha! Ne! Ty jo. Zetu. Zeta. Já rychle tomu Nebulovi, s tím jsem kamošil, jakože já jsem byl největší, tak jsem mu dal. Jakože to. A pak jsme bojovali proti nějakému tomu, samozřejmě on se proti mě obrátil a zabil mě. A tomu nepřeju, takže já... No, prostě sejmu. Kamoša mýho. Pojď, Xane, Xane, pojď! Já jsem tak maličkej. Tak. Nebo ty, Ceprusy, pojď, pojď za mnou. Nebo Xana, to je jedno, Ceptus, Xan, já už nevím. Nebudeš tady machrovat takhle, jo? To si ze mě děláš srandu! No to je jedno. Já si tě zničím, pojď. Pojď na mě, Tomo. Korono. Nebo jaký to máš divný jméno. Chcípni! Tak Xana, Xana, zabijte se, zabijte se! Nice! Nice. Proč furt ta Corona všechno sní? Tak pojď. Pojď. On tě rozdělí tady pojmen. To na tebe bohatě skačí. Ne, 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 ne. Já to musím udělat nějak chytře a zautočit. Nice! A náš cíl je teda dostat se na první místo, což teď už můžeme. Takže jedu si pro tebe první místo. Mám skin Mimoňa. Jste si asi všimne, že jo? Ech jo. Teď jen musím najít toho Vektor. Ale Vektora já nechci, já chci Nebulu. Kde seš, Nebulo? Nebulo, Nebulo, Nebulu. Já chci Nebulu, já chci Nebulu. Oh my god. Jo, tak ty chceš, abych tě snědl, jo? Aha. Top. Nebulo! Nice! Konečně. Tak pojď. Pojď, bráško, kamaráde můj. Neboli starý kamaráde. Ne, to je moje! No. To nebylo moc velká sranda, teda. To jsme se na to první místo dostali celkem rychle, za 4 minuty. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě zanech like, odběr či koment a já se na tebe těším u dalšího videa a ahoj!